Dámy a pánové, chtěl bych vás přivítat na další přednášce z našeho projektu Převrácené učebny. Přednáška je zaměřená na rozvíjení odpovědného chování žáků a je vlastně určena pro pomoc při naplňování průřezového tématu udržitelné prostředí na prvním stupni základní školy. Na co se v ní podíváme? Tak podíváme se na to, jakým způsobem jsou průřezová témata zakomponována do nového rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání. Pak už se zaměříme na konkrétní očekávaný výsledek učení, na jeho širší souvislosti, vazby na klíčové kompetence a samozřejmě obory. Podíváme se na to, jakým způsobem bychom si s ním mohli poradit, na co dávat pozor, jaké postupy jsou vhodnější než jiné. No a v závěrečné části se podíváme na příklady různých programů, materiálů, literatury, zdrojů, které obecně mohou s naplněním tohoto výsledku učení pomoci. Nový rámcový vzdělávací program pro základní vzdělávání předpokládá 3 průřezová témata péče o sebe a druhé, společnost pro všechny a udržitelné prostředí. Všechny ty témata jsou vzájemně provázány na úrovni očekávaných výsledků učení, tedy výstupu. Ale kromě toho samozřejmě jsou provázány i s jednotlivými obory a jejich výsledky učení a s klíčovými kompetencemi. Podíváme se na to, jak. Pro první stupeň se předpokládají 3 výsledky učení pro průřezové téma udržitelné prostředí a nás tak bude zajímat ten, který je tady uvedený naposled. Vyhodnotí, jaké dopady má jeho její chování na udržitelný život a navrhne, v jakých oblastech by žáci mohli dosáhnout zlepšení situace. S čím očekávaný výsledek učení souvisí? Tady odkážu na tento trochu legrační obrázek, uvádějící nicméně přehled takzvaných kompetencí pro udržitelnost v souvisejícím dokumentu Evropské unie, takzvaném Green Compu. Ten dokument říká, jaké hodnoty bychom měli rozvíjet, jaké porozumění, také mimo jiné, že bychom měli dávat důraz na rozvíjení takzvaných akčních kompetencí žáků. No a konkrétně příkladě tady na tom příkladu tady našeho očekávaného výsledku učení, tak jsou tady 3 důležité kompetence, které by měly rozvíjet. Jednak samozřejmě schopnost jejich individuálního chování jako jednotlivce, to je tady možná hlavní důraz, ale i schopnost žáků něco dělat společně. A v neposlední řadě je také tady velký důraz na kritické myšlení žáků. Zmínil jsem kritické myšlení žáků, to je věc, kterou bych chtěl tady ještě víc vypíchnout, protože to, co je hodně důležité, tak je to, aby žáci se při diskuzi o tom, v jaké oblasti tím, co dělají, jak funguje třeba, jak fungují doma a domácnosti, jakým způsobem ovlivňují životní prostředí a mohli by třeba svou ekologickou stopu snížit, tak je velmi důležité, aby se to učili nikoliv jako seznam nějakého tohle musíš, za prvé, za druhé, za třetí a tohle nesmíš, za prvé, za druhé, za třetí, ale aby se skutečně učili přemýšlet o možných akcích, které jako jednotlivci mohou udělat kriticky. Kriticky a v závislosti na konkrétním kontextu. Je jasné, že v každé domácnosti to může fungovat trochu jinak, že jedno opatření může někde být funkční a důležité a jinde třeba už tolik ne. Takže žáci by se tady měli učit přemýšlet o tom, jaké jsou možná opatření, jaké jsou jejich konkrétní dopady, kdy ten dopad je větší, kdy je menší. A dávat to do kontextu s tím, jak daná opatření jsou náročná, jestli jsou v jejich silách nebo nejsou, jestli je zvládnou jako jednotlivci, jestli je zvládnou jako součást rodiny, třídy, jestli je zvládnou v tom daném kontextu, v těch daných podmínkách. Je zjevné, že pokud třeba žáci bydlí daleko od školy, takže pro ně asi nebude jednoduché dosáhnout toho, aby do školy chodili pěšky nebo na kole. Příklad. Zatímco, když u školy bydlí blízko, od školy bydlí blízko, tak naopak třeba takováhle změna pro ně může být velmi snadno zvládnutelná. Výsledek učení souvisí s celou řadou dalších výsledků učení v oblasti klíčových kompetencí a oborů. Tady se můžeme podívat právě například kompetencí. Samozřejmě se nabízí klíčové kompetence k občanství a udržitelnosti, související s jednáním, s občanstvím. Ale důležitou roli tady hraje i kultivace kompetencí k řešení běžných problematických situací, související právě třeba už s tím zmíněným kritickým myšlením, s tím, že prostě nevezmu nějaká doporučení jako samozřejmá, že o nich přemýšlím, že třeba
Zkoumám jejich efekty a samozřejmě i kompetence k podnikavosti a pracovní. Máme tady i vazby na jednotlivé obory, zejména pak v oblasti člověka a jeho svět, ale také třeba i v oblasti informatiky, pokud jde o zpracování dat, příklady práce s daty, a asi bychom našli i další. Jakým způsobem se s očekávaným výsledkem učení vyrovnat? Tady musím zmínit důležitou věc, a to tu, že vlastně všechna metodická doporučení, která jsou zmíněna v této přednášce, anebo i v RVP, tak jsou doporučeními. To, co je závazné, tak je výsledek učení. Ale škola si může jít jinou cestou, může si najít způsob, který vyhovuje danému prostředí, možnostem žáků, vyučujících, konkrétní situaci ve škole. Pravděpodobně vhodnou formou uchopení tak bude nějaký provázaný tematický celek, pravděpodobně složený z více předmětů, probíhající flexibilně, třeba v průběhu několika týdnů, anebo celek, který se vrací stále do hry. Celek složený z různých dílčích aktivit, jehož výstupem potom může být zpracování nějaké samostatné práce, třeba prezentace žáka, nebo návrhu žáka, nebo klidně i nějakého projektu týmového, v tom případě staženého ke škole. Tady vidíme příklad zajímavé kampaně, která probíhala v poslední době 30 dní pro přírodu, koordinované střediskem ekologické výchovy Divizna, v které žáci vlastně každý den tak plnili jednu výzvu na podporu životního prostředí a pak si ji takhle malovali do políček puzzle. A jak by to časově mohlo být uchopené, tak mohli bychom si říct, že ten celek předpokládá nějaké tři fáze. První nějakou diskuzní, kdy žáci diskutují o souvislostech mezi svým životním stylem a mezi jeho dopady na životní prostředí. Pak by měla přijít fáze, kdy si s tím nějak hrají, experimentují, zkouší, objevují a konečně nějaký prostor pro samostatnou aplikaci, třeba pro vyhodnocení toho, jak to funguje u tebe doma a co by dávalo smysl a bylo realistické udělat, aby se dosáhlo zlepšení. Zkušeností pro každou z těchto fází je celá řada, tady třeba vidíme příklad v té fázi hledání souvislostí, kdy tedy žáci se učí o dopadech a spotřebě plastů. Na co se v těch jednotlivých fázích zaměřit? Zase tady se bavíme o různých doporučeních v té fázi hledání souvislostí, tak je opravdu jako důležité, aby žáci si jednak uvědomovali nové souvislosti a diskutovali o nich. Třeba se tady dá použít myšlenková mapa jako metoda. A pak, aby někdy přišel ten prostor pro zamýšlení se nad tím, co má jakou váhu, co má jaký efekt, na druhé straně, co je jak náročné. Tady takové to hledání mezi náročností a efektem. Tady třeba žáci můžou pracovat s uhlíkovou stopou nebo s kalkulátory pro výpočet vlastní ekologické stopy. A na jejím základě pak můžou přemýšlet, diskutovat a docházet k závěru, co by pro ně tedy bylo realistické, kdyby něco chtěli změnit ve svém životním stylu v domácnosti, co by byla ta realistická změna taková, která by přinesla nějaký efekt a šlo ji zvládnout. Ve fázi experimentování tak se zase nabízí možnost různých praktických ukázek. Žáci se třeba můžou podívat, jak to vypadá na příkladě školy, to se asi nabízí nejvíc. A nebo případně ekocentra, pokud by to ve škole třeba bylo náročnější, podívat, měl by se seznámit s tím, jak je možné měřit konkrétní spotřebu, co z těch údajů, co naměří, vlastně vyplývá. Je tady prostor pro různé malé pokusy, případně simulační hry a další. A to všechno by mělo vycházet z konkrétních příkladů, jak jsem říkal, konkrétních příkladů třeba té školy nebo nějakého centra, v kterém budou. No a žáci by určitě měli dostat prostor pro to něco navrhnout společně, něco navrhnout sami, nebo ať už tedy jako jednotlivci, nebo ať už společně v týmu, ať už to je na úrovni vlastní domácnosti, kdy žáci mohou tedy právě přemýšlet a přijít s konkrétním návrhem a potom prezentovat, co by mělo smysl podniknout. A nebo na úrovni školy, kde to mohou dělat týmy žáků a kde zase můžou analyzovat, jak na tom škola je. V téhle oblasti potom vlastně už očekávaný výsledek učení se může provázat na jiný prvostupňový výstup, který volá po společné akci realizované na úrovni školy. K tomu všemu nám může pomoct celá řada materiálů a programů. Asi nejznámější je Ekoškola, řekl bych nejrozšířenější program neuromentální výchovy u nás. Existuje k němu a je k dispozici na webu celá řada zajímavých materiálů a metodik, které můžou pomoct s nejrůznějšími oblastmi ekologizace provozu školy a mohou se tak stát podkladem, inspirací pro naplnění tady toho výstupu.
Je možné podívat se třeba na mezinárodní platformu k projektu Synapsis, kde jsou různé příklady školní praxe. No a je samozřejmě možné inspirovat se i řadou publikací, které jsou volně dostupné. Například bych tady určitě chtěl doporučit publikace zaměřené na dekarbonizační opatření ve školách. Případně samozřejmě řadu publikací k již zmíněné ekoškole. No a já bych chtěl na závěr poděkovat všem, od kterých jsem dostal zpětnou vazbu, právo na použití fotografií. Samozřejmě bych chtěl velice poděkovat za finanční podporu celého projektu a přípravy této přednášky. No a chtěl bych poděkovat i vám za pozornost. Přeju hodně štěstí v naplňování tohoto očekávaného výsledku učení a případně tady na viděnou při další videopřednášce. Naschledanou.